Dobrý den, vítáme vás na prezentaci našeho projektu Příběhy našich sousedů. A kdy to všechno začalo? Ve středu 23. a 33. 2016 jsme se sešli s našimi paní pamětnicemi, paní Janečkovou, paní Pešlovou a paní Bosákovou v knihovně ve Vrchách, abychom si poslechli jejich vzpomínky na dětství, místní školu a hlavně na pana učitele Brázdila. Vladimír Brázdil se narodil 13. srpna 1919 v Lubné u Kroměříže a měl ženu Anešku a dvě dcery, Marušku a Drahušku. V srpnu roku 1945 byl povolán, aby učil ve Vrchách. Školu převzal v dezolátním stavu bez oken, klíčů a pomůcek na vyučování. Přes veškeré útrapy 1. září 1945 přišlo do školy 14 žáků a v průběhu roku k ním přibylo dalších 15. Třídy zde byly od 1. do 5. a od 6. do 8. se chodilo do Březové nebo do Fulny. Vždy byly třídy spojené 1. a 2. a 3. a 4. Pan řídící se žákům věnoval vždy na přeskáčku. Pro pana řídícího nebyla cizí ani muzika, jelikož sám hrál na spoustu hudebních nástrojů, například na housle. Stál u prohlubování a udržování místních tradic, nacvičoval s dětmi českou a moravskou besedu, byl členem místních hasičů, sokola a staral se také o včely. Po jeho odchodu z Vrchu už to zde začalo trochu upadat. Jeho nástupci se již do dění obce tolik nezapojovali. Po letech strávených ve Vrchách se přestěhoval do Lublic, kde nastoupil rovněž jako ředitel a učitel. Paní Bosáková u nich ve škole dokonce trávila se svou sestrou týden prázdnin a zažila tam zajímavou příhodu. Jednou, když chtěla jít ven, potkala před školou krávu, která ji nakonec pronásledovala až do kuchyně školy a ona musela volat, a jde krávu někdo vyhnat. Později se pan Brázdil stal školním inspektorem okrese Opava. Když se manžel paní Bosákové stal starostou obce Vrchy, udělal sraz obyvatelů. Mezi pozvanými byl také pan řídící Brázdil, kterému při této příležitosti bylo uděleno čestné občanství obce. Pro pana řídícího byl dokonce přichystán kočár, kterým ho vozili po vesnici za starousedlíky, kteří se s ním nemohli vypravit na obecní úřad. Podle sdělení našich pamětí psal pan řídící pravděpodobně také kroniku. Tu jsme poté našli na internetových stránkách Novojičínského archivu. Na důchodce spolu se svou ženou přestěhovali zpátky do rodné Lubné u Kroměříže, kde pan Brázdil dne 6. listopadu 2006 náhle zemřel. V rámci projektu jsme navštívili Novojičínský deník a státní okresní archiv v Nové Vyšíně. Vypracovali Richard Navrátil, Filip Hanus a naše vedoucí Jana Burešova. Děkujeme za pozornost.